Strana 61, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Víme, že průměrná polední teplota byla od pondělí do pátku 19 stupňů. O víkendu byla průměrná polední teplota 12 stupňů, záznam měření z pátku a neděle jsme ztratili. Tak tohle to je nějak obráceně. My jsme vždycky počítali ten průměr, ale teďka ho známe, teďka víme, že od pondělí do pátku to bylo 19 stupňů a o víkendu, což je sobota, neděle, to bylo 12 stupňů a neznáme dvě teploty z poledne, z pátku a z neděle, protože se ztratily, a vypočítejte, jaká teplota byla naměřená v pátek v poledne. Tak, tak jak to mám udělat? Tak se zamyslím, co to znamená průměrná teplota. To znamená, že když jsme sečetli pondělí až pátek a vydělili jsme to 5, tak nám vyšlo 19, jako kdyby v pondělí bylo 19, úterý bylo 19, ve středu bylo 19, ve čtvrtek bylo 19 a v pátek bylo 19 taky. Takže teď se dostaneme k tomu součtu. To je 19 plus 19 plus 19 plus 19, takhle já to počítat nebudu. To je 5×19, 50, 45, 95. Rovná se 95. Takže už vím, že součet těch teplot od pondělí do pátku je 95, ale odpovídá jenom ta středeční. Opravdu bylo v pondělí 15, opravdu bylo v úterý 15, středa to bylo, to odpovídala tomu průměru, čtvrtek 22, no a v pátek to nevíme, to vypočítáme. Takže když bychom teoreticky od toho celkového součtu těch 5 dní odečetli ty 4 dny, tak bychom měli dostat tu páteční teplotu. Takže 15 plus 15 plus 19 plus 22, takže 95 minus 30, 40, 49, 69, 71 rovná se 95 minus 7, 25, 24. Takže já říkám, že v pátek ta ztracená teplota je 24 stupňů. Podívám se. Jo, ano, bezvadný. Tak, co máme počítat dál? Máme počítat Bčko a to je, jaká byla naměřena v neděli, když se to v sobotu ztratilo. No tak to je ještě jednodušší. Teď už víte, jak průměrná teplota za tyhle ty 2 dní byla 12 stupňů, tak to zkuste vypočítat sami. Jo, přerušte si video. Tak podařilo se. Tak já tady označím, že tohle byla úloha A, tohle je úloha B. Takže je něco podobného. Průměrná teplota, jako kdyby v sobotu bylo 12 a v neděli bylo taky 12. Dohromady 24. Jenže my známe jenom tu sobotní a to bylo 13. Nevíme tu druhou. Takže 24 minus těch 13 rovná se 11, takže ta nedělní teplota byla 11 stupňů. Jo? Podíváme se na řešení. Výborně. Tak, jaká byla průměrná teplota za období od pondělí do neděle? Tak to pozor, to si taky vypočítáte sami. Já vám tady dopíšu těch 24 stupňů a tady vám dopíšu 11 stupňů. Teďka máte všechny údaje a víte, jak se to počítá? Když tak se podívejte na jiné video, ale já vám to za chvíli třeba taky řeknu. Tak, úplně jednoduše, že jo? Podíváme se na řešení. Všechno se to sečte, aha, a tady je nějaký divný výsledek. Tady je napsáno 17 stupňů, ale tady tenhle ten výsledek není, no tak si to uděláme sami. Tak, tam se to trošku zvrtlo. Takže jak to je? 15 plus 15 plus 19 plus 22 plus 24 plus 13 plus 11 rovná se. Takže jdeme počítat z paměti 30, 40, 49, 69, 71, 71, 91, 95, 105, 108, 118, 119. No a teďka těch dní je 7, takže 119 děleno 7, takže jak to rozdělím na 70 a 49, 70 děleno 7 je 10, 49 děleno 7 je 7, no jo, výsledek měli dobře, ale ten příklad nebyl úplně správně. Takže průměrná teplota, když už jsme znali všechny teploty v poledne za ty jednotlivé dny, je 17 stupňů.